Elektroauta netáhnou místo očekávaného růstu zájmu. Naopak jejich prodeje klesají a to je problém pro celý automobilový průmysl. Už teď některé automobilky v Evropě oznámily propouštění. Dobré vyhlídky prý nečekají ani český automobilový průmysl. Plán byl, že prodej elektroaut bude růst, jenže realita je opačná. Je to velmi vážná situace, protože ten výpadek v těch prodejích se projeví nebo může projevit v několika různých variantách. Jednou z nich je propouštění nebo zavírání automobilových továren. Už teď kvůli nízké poptávce na jeden den zastavil výrobu závod v Nošovicích. Vláda o problému ví. V celé Evropě klesl zájem o elektrická auta. A to významně. Počítalo se při přípravě těch limitů, že by v letošním roce mohl být růst kolem 20%, ale on se dostavil pokles zájmu o elektrická auta o 8%. Přitom od příštího roku začnou platit ještě přísnější emisní limity, stanovené Evropskou unií. V takovém případě, kdy nebude ten podíl těch elektrických aut dostatečně výrazný, těm evropským automobilkám předepisovala pokuty a bavíme se teď o částkách dosahujících až nějakých 16 miliard euro. Premiér slibuje, že vláda pomůže. Aby to fungovalo, aby jsme si neoslabovali naši prosperitu, aby jsme vytvořili takové prostředí, aby naše firmy, evropské firmy byly konkurenceschopné. Nám se podařilo se shodnout s Itálií na společném postupu. Podle opozice je ale pozdě. Ty názory, kdyby říkal pan ministr, co říká teď, kdyby říkal před dvěma roky, tak mu zatleskám. Podle Evropské asociace dodavatelů automobilového průmyslu sektoru za poslední 4 roky zaniklo 86 tisíc pracovních míst. Český autoprůmysl čelí nejhorším vyhlídkám za posledních minimálně 30 let a to z toho důvodu, že Evropa jako celek nezachytila nástup elektromobility, která obecně, kdyby se jí podařilo zachytit, tak není tak výrobně náročná. Každý zhruba pátý člověk, který pracuje tady v této oblasti, přijde o práci a to právě v důsledku v podstatě iracionálního a tlačeného nepřirozeného přechodu na elektromobilitu. Zastánci elektromobility ale nesouhlasí. Je tady spousta samozřejmě nových fabrik, které vyrábí elektromobily a když tohle to celé spočítáte, tak na konci budete mít samozřejmě výrazně lepší zaměstnanost. Přestože je zájem o elektromobily nižší, podle ministerstva průmyslu Česko nadále plánuje jejich podporu. Pro obce a kraje se připravuje nový program na podporu elektromobility. Bude zaměřen na podporu nákupu bezemisních vozidel a rozvoj dobíjecí infrastruktury v rámci veřejné správy. Rezort už letos firmám poskytl dotace na nákup elektromobilů za 2 miliardy. Jan Socha, CNN Prima News. No a tématu elektromobility.